Takže nazdar, kličky, vítejte u dalšího videa ze hry Plants vs. Zombie. Tak nakonec jsem se rozhodl, že ještě vydám další díl a dneska už to bude vážně poslední. Takže, vrhneme se na to. Protože v minulém díle jsem říkal, že ještě něco musím zařídit a další díl už nevyjde. Akorát. Ne, to nechci. Akorát, že se to pozměnilo a další díl vyjde. Rost určitě nemáte. To jste znaci. Ježiš, počkat, ty vole, co by... No jasně, jsem nebyl tohle. To trochu... Ty vole, já to zkusím s tím, ale... Ježiš Maria lidi, já jsem to asi posral, já mám takový tušení, že prohraju lidička. Nevlezu. Já jsem to asi posral. To se mi nelíbí. Ale mám aspoň lampy. Ty nám stejně můžou zničit hajzlové. A už tady máme zase dvě lejsky. Tak. Odkud vyjdeš? Prostě lázrů. Sám, že vyjde někde tady dole. Jsem vyhrál sázku. Jo, vyhrál dobře. Což já si vždycky, já se na něco vsadím, takže vždycky vyhraju. Hledáme, rozdrtíme je. Tak, no jo, ale ještě nemám ani všechno. Ne, tak. 80, 75. Když já to posral, ne, už zase to bude pěti kůžáte, že to bude prostě nějaký zátah, ty vole. Bože, já jsem šul za kůža. No ty vole, ježiš. Já chci 75. Tak, tohle je lepší. Tak to všude. Já bych asi nějak udělal tady ty. Ježišmarja, kde ten Bakura uslyším? Ne, Bakura, ne!
Bagore! Ne, Bagore, nech to. Ne, Bagore, ne. Toho nechci. Kež další mám. Jo, takže to si rozhodně musíme vzít. Vidíte tady toho malého sráče? S čepičkou? Tak toho dokáže se střelit jenom kaktus. To ten hajzel lítá, protože on znáší balónek. Si taky pořídím balónek a budou v prdeli. No, takže... Mám všechno, co potřebuju? Tohle. Jo, ale... Ořech si vezmu. Tady budu používat halus, ale oříšky. Thank you.
Teď to asi nejsou nějaký tři wavky. Prosím. Jo, je to čtvrtý level, takže příští level. Já se ukončím díl. Dneska jde se šlo hodně lidičky. Mohli byste mi dát do toho hodit nějaký tučný like, nebo odběr, nebo koment. The zombies. Tak. Brains. Já tučnou odměnu v podobě lajků, komentů a odběrů.
Takže jsou ty wavky. Ty vole, jako nechom mi to dám. Tak jako můžete si sami všimnout, že budu začát být čím dál těžší, ty vole. Jako ještě chvíle jako, a můžem prohrávat, jako to není nic těžkýho. Není nic těžkýho, jak, počkej, tak je to znamená, není nic těžkýho. To chce uhrát, ale taky není nic těžkýho. Umrzí. To je normálního zombie. To by kdyby bylo nejhůře, tam odkrám ten ohřek, že jo. Já mě tam měl třeba, tady zna není, ale... Myslím, že oni tady ty kity, houby. Kity. Zožerím autra. Zožeru autra, vy se kurečky udělali. Když ty žlutý by byly... Taky jedovatý rvě, že jo, by se otrávili. Dobré. Jsem se jako předtím. Tady světlo? Tady hoře. Bože, jsi bastard, proč už jsi zrovna tady? Proč ty? Ty umřeš. Thank you.
Aha, takže já už to lidičky vím. Vždycky, když vám se stane tohle, že mě to hodí do toho obchodu a dá nám to ten diamant, tak mě to vyhodí jakoby na hlavní plochu Bluestacku. Tak to je od nich pěkný, že to mají takhle krásně nastavený. Že za tohle fakt já nemůžu. Dvojka běží úplně v pohodě, ale ta jednička se často vypíná, nebo jako ne zase nějak často, ale a když třeba máte tady to, jestli máte něco koupit, že vám to ukáže, tak vždycky, když vám to dá ten prásk, vyhodí vás to z té hry. To vím, já tak za celou sérii, zatím ta hra vypadla třikrát a takhle mi to vyhodilo dvakrát. To je zatím úspěch. A tohle série podle mě bude mít možná ještě díl. No, určitě, bude mít aspoň 10 dílů ještě. Protože těch minihery tam fakt spousta, měly by tam být i nějaký puzzle a survival. A my jsme si měli něco koupit v shopu, ale já nevím, co to je. Přemýšlím, co by to mohlo být? Já bych si koupil to něco, říká. Ty vole, já si musím koupit, já si teďka máme dvojitý slunečnice. Když tam dáme tu normální, tak ji můžeme vylepšit na dvojitou. Já vím, co tohle je takový jako, jak jsem říkal, jako by to pucle. To nic, já udělám z toho. To nevpadne z bráně, nebo zombík. No, tím máme štěstí. Koš. Zombík. Dobře, tohle jsme vyhráli. Počkej, jakože by to bylo takhle jenom jedno. Už se to trochu stupňuje. Hmm.
srdce. A teďka potřebujeme skvoše. Ty vole, teďka musím nevěřit, že můj to ústří. Teďka mám jedinou šanci, a to je to, že už můžu zabít. To podle mě dáme, to podle mě dáme, no tak. Zapte je. Jo dobrý, uf, tak to máme vyhraný už. Ty vole, to byl bylo těžký. Čekal, že tam bude zvedit s Belíkem. Yes, tak. Těžký kont má další kolo, no, tak to bylo už něco. Ne, tak mě mrtně. Jako tam jsem to položit nechtěl, ale to už mě hovno platí. Ty vole, děláš si prdel, ty vole. Už je ten dvelíkem na hlavě. Kolo, počkej, to je to belíkou. Tak, ten je všechny kuchne, takže tohle jsme vyřešili. Já bych to tak chtěl demence. Ty vole, já se tak žlost tam projde. Počkej, ty vole, fakt nevím. Tak je to už nevím, tohle už jsme určitě vyhráli, tohle už jsme určitě vyhráli. Vyhráli jsme. Počkej, tohle bude mít ještě kolo. Počkej, doufám, že nemusíme čekat, až mi zajdou. Já nemusíme. Jest, vyhráli jsme. Jo, tohle taky dobrý. Tady to když tam dáte, jak mu to střílí dva dopředu. A jedno dozadu. Takže. Takže jako vždycky lidičky, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, koment, odběr. Já jsem Zumzum a loučím se s váma. Čus.